Představte si to, letět těsně nad vodou, úplně potichu. To je hydrofoiling. Dneska se na to podíváme trochu zblízka, jak to vlastně celé funguje. Probereme ty základy a hlavně jak si vybrat to první vybavení, aby ten start byl co nejjednodušší. Máme k tomu super video od Kitesurf College. Jo, to video je skvělý, jde přímo na věc, fyzika, výběr věcí. Cílem je tak nějak odkrýt, co ten hydrofoil vlastně je a pomoct vybrat ten první set, aby to byla hned od začátku zábava. Fajn, tak jdeme na to. Začneme tím asi nejdůležitějším, tím předním křídlem. Ten tvar je klíčový, že jo? Hodně se mluví o poměru stran, co to vlastně znamená pro nováčka. Přesně tak. Poměr stran to vlastně říká, jestli je křídlo dlouhý a úzký, tak trochu jako má albatros, nebo spíš kratší a širší, no třeba jako holub. Aha. Ten albatros, vysoký poměr stran, ten parádně klouže, je efektivní, ale taky dost citlivý na řízení. Malá změna a hned to reaguje. Ten vztlak se mění rychle. Což asi na začátek úplně nechceš. No právě. Proto pro začátek hledáme nízký poměr stran. Třeba kolem 5-6. Takový křídlo je mnohem hodnější, řekněme. Hodnější. Jo. Ten vztlak se mění pomaleji, odpustí nějakou tu chybičku v rovnováze a je stabilnější, když se třeba snažíš zatočit. Je to jako učit se řídit v klidném rodinném autě a ne hned ve formuli, že jo. A pak je tam ještě profil toho křídla, jako ten jeho průřez. Když je víc prohnutý, odborně se říká camber, tak ti to sice pomůže s nás zvlítnout v menší rychlosti, ale zase to víc brzdí. Jasně. A tlustší náběžná hrana, ta taky trochu brzdí, ale zase dělá to křídlo stabilnější, když jedeš pomalu nebo máš větší úhel náběhu. Což je pro začátečníky zase plus. Dobře, takže chápu. Na začátek nízký poměr stran a takový ten odpouštějící profil. A co velikost, jak velký by to křídlo mělo být, ta plocha? Tady platí docela jednoduchý pravidlo. Větší je pro začátek lepší. Větší. Proč? No, větší plocha znamená, že potřebuješ menší rychlost, abys vzlétla. A umět létat pomalu, to je pro učení úplně zásadní. Míň bolestivý pády a hlavně máš víc času přemýšlet, reagovat. V tom videu od Kitesurf College říkají dobrý vodítko. Plocha v centimetrech čtverečních by měla být zhruba tvoje váha v kilech, krát 20 až 25. To je dobrá pomůcka. Takže máme křídlo. A co ta tyč dolů, ten stěžení, nebo jak se říká? Mast. Jak dlouhý? Jo, mast. No, tady je často takový dilema. Krátký vypadá bezpečněji, ne? Ale má malý rozsah nahoru dolů. Dlouhý je zase náročnější. Ten průvodce doporučuje jako ideální kompromis na začátek délku kolem 75 cm. A proč zrovna těch 75? Je to takový zlatý střed, no. Máš dostatečný rozsah pro to učení, zvládneš i malý vlnky, aniž bys byla moc hluboko. A zároveň ty pády nejsou z takový vejšky jako u 90 nebo ještě delších. Aha. A taky manipulace na mělčině je ještě v pohodě. Ty kratší, třeba pod 60, můžou být frustrující, protože se ti křídlo pořád vynořuje nebo naopak drhne o dno. Rozumím, 75 jako optimální start. A co ta horizontální část, co spojuje přední a zadní křídlo, trup, fuseláž a to zadní křídlo, stabilizátor? Pro stabilitu je fakt klíčový delší trup. Ten výrazně zpomaluje reakce toho foilu na změny náklonu dopředu a dozadu, technicky se tomu říká pitch, a taky na to klopení do stran, to je roll. Takže mám víc času zareagovat. Přesně, dává ti to mnohem víc času na korekci rovnováhy. Kratší trup dělá foil obratnější, ale to přijde na řadu až pozdějc. No a to zadní křídlo, stabilizátor, ten má za úkol, stabilizovat, jak název napovídá. Funguje trošku jinak než přední, vytváří přítlak, tlačí jakoby dolů. Dolů? Jo. Větší stabilizátor, často právě v kombinaci s tím delším trupem, pomáhá jakoby zamknout ten náklon dopředu a dozadu, ten pitch. Takže ten foil není tak citlivý na to, jak přesouváš váhu. Někdy jde jeho úhel i trošku doladit takovýma podložkama, shims. Takže vlastně je taková stabilní platforma pro učení. A co když už ty základy zvládnu? Co potom? Pak přichází čas na zmenšování a zrychlování, že jo. Menší přední křídlo, třeba plocha, rovná se váha krát 15 až 20, abys mohla jezdit rychleji. Aha. Hodně lidí pak přechází na křídla s vyšším poměrem stran, třeba 9-10, pro ten úžasný pocit dlouhýho skluzu. To se hodí třeba na vlny bez draka nebo na pokročilejší triky. A časem možná přijde na řadu i kratší trup pro větší obratnost.
Skvělý. Takže když to shrneme pro začátečníka. Hledáme větší přední křídlo s nízkým poměrem stran, plocha tak nějak váha krát 20-25, mást kolem 75 cm a delší trup. Přesně. To všechno pro co největší stabilitu při pomalé rychlosti. Jo, přesně tak. Tahle kombinace by měla zajistit, že ty první krůčky na hydrofoilu budou co nejméně bolestivý a co nejvíc. No, prostě sranda. Jak říkají i v tom videu, správný vybavení na začátku fakt strašně urychlí ten pokrok. A na závěr mě napadá taková otázka k zamyšlení. Víme, že to vybavení je klíčové. Ale co myslíš, jaký další věci, třeba výběr místa, jaký je počasí, nebo jestli se učit s instruktorem, můžou nejvíc ovlivnit, jak rychle se ten hydrofoiling člověk naučí?